Arma se vrací, a ne v jedné hře, ale hned ve dvou. České studio Bohemia Interactive představilo titul Arma Reforger a oficiálně potvrdilo také vývoj Army 4, ale hezky postupně. Arma Reforger je kompaktnější hra pro PC a Xbox Series, která má představovat základní kámen regulérního pokračování a první krok na cestě ke čtyřce. Arma Reforger navíc rovnou s oficiálním představením vstupuje do Early Accessu na PC a programu Game Preview na Xboxu. Má předvést v akci nový engine Enfusion a nabídnout jakousi ochutnávku věcí, které teprve přijdou. Současně ale půjde také o kreativní platformu, která fanouškům poskytne potřebné nástroje, aby si hru upravili k obrazu svému a aby se komunita modderů seznámila se všemi novinkami. Arma Reforger má demonstrovat novou technologii a zprostředkovat zpětnou vazbu, kterou studio využije při práci na čtvrtém dílu. Reforger se podle autorů vrací ke kořenům a inspiruje se operací Flashpoint z roku 2001, dnes známou jako Arma Cold War Assault, a hráči se v ní vrátí na ostrov Everon v 80. letech. Ale posuneme se do roku 1989. Everon výváři znovu vytvořili a vylepšili třeba o jezera, rybníky nebo tekoucí řeky. Celá oblast má rozlohu 164 km čtverečních a zahrnuje 51 km čtverečních pevniny. Mapa má být krásná, plná lesů, kopců, hor, polí i městeček. To vše je přitom inspirované někdejším Československem. Hra má být autentická a nabídnout špičkovou prezentaci. Pokud jde o obsah, Arma Reforger netají, že se teď autoři soustředí na kvalitu, nikoli na rozsah. Hra nabídne dva multiplayerové módy. První se jmenuje Konflikt a je to souboj dvou týmů, v němž hráči musí spolupracovat, aby zabrali strategická místa. Budováním základny a plněním dílčích úkolů lze získat vyšší hodnost, ale ta se nepřenáší do dalšího zápasu, protože podle studia přináší velké výhody, jako je přístup k pokročilejší vojenské technice. Na startu hry proto všichni začínají se stejnou hodností. Na výběr jsou dvě strany, které bojují o Everon, Američané a Sověti. Každá přitom přichází s vlastními autentickými dobovými zbraněmi, vybavením a další technikou. Operovat tu ale bude také místní odboj. Stranu není možné během bitvy změnit, protože by to hráči podle Bohemky dávalo cenné informace o nepříteli a byla by to také možnost, jak jeho úsilí sabotovat zevnitř. Druhý režim se jmenuje Game Master a jedná se podle vývojářů o dynamický sandbox s real-time editorem scénářů, kde na sebe jeden či více kurátorů vezme roli pána hry, který vytváří střety pro ostatní hráče. Je to takový editor pro začátečníky. Je navržen pro nováčky i veterány a má se jednat o rychlý mod. Je prý uživatelsky snadno přístupný a umožní vytvářet různé herní situace i bez pokročilých znalostí. Ale pozor, tohle není plnohodnotný editor obsahu, na něj ještě přijde řada. Jelikož je Game Master k dispozici i na konzolích, tady má upravené rozhraní i ovládání pro potřeby gamepadu. Modeři navíc mohou tento režim a jeho možnosti dále rozšiřovat. Kromě toho Arma Reforger zprostředkuje přístup k exkluzivní platformě Workshop, kde mohou uživatelé sdílet svůj vlastní obsah. Modifikace, které vytvářejí hráči na PC, si díky Workshopu mohou užít všichni, tedy i ti na konzolích. Jednotlivé výtvory jde filtrovat a stahovat přímo ve hře. Studio Bohemia Interactive ale poskytne šikovným fanouškům také samostatný balíček známý jako Workbench, což jsou stejné nástroje, které používají samotní vývojáři. Zkušení modeři mohou díky nim měnit podobu i ozvučení hry, chování nepřátel nebo přidávat úplně nové mechanismy. Zvědaví hráči mohou zkoumat možnosti engineu a seznámit se s technologií Enfusion ještě před vydáním čtvrtého dílu. Jak už bylo řečeno, společně s představením hry Arma Reforger rovnou vychází v rozpracované verzi. Plná verze zatím žádné oficiální datum nemá a program předběžného přístupu odpustí, až ji bude tým považovat za hotovou. Strávit by tu ale měla přibližně rok. Bohemia Interactive pak bude titul dál podporovat i poté, co se plně zaměří na Armu 4. Arma Reforger nabízí českou lokalizaci formou titulků. Dubbing autoři zvažují. Minimálně rozhlas přímo ve hře bude v češtině. Vývojáři ale říkají, že prostřednictvím uvolněných nástrojů je velmi snadné přidat další jazyky. Studio Bohemia Interactive nazývá Reforger kreativní platformou, která má být ochutnávkou budoucí Army 4. Používá stejný engine a technologii, má pomoci vše otestovat a pomoci utvářet další díl. Je to také test, jak na hru jako je Arma bude reagovat publikum na konzolích, kde vyšla jen operace Flashpoint. Nabízí totiž podle autorů něco, co žádný jiný konzolový titul. Podobně se s obsahem a nástroji mají seznámit modeři.
Žádné další informace o čtvrtém dílu ale nemáme v tuto chvíli k dispozici. Autoři si pro Reforger vybrali Early Access, aby se na dalším vývoji mohla podílet i komunita. Zkušenost je naučila, že sladěním mohou hráči poskytnout neocenitelnou pomoc. Aktuální verze může postrádat nějaké funkce a má omezené množství asetů. Obsah ale bude přibývat s dalšími updaty. Základní vlastnosti a režimy už nicméně titul obsahuje. Platí ovšem, že Arma Reforger je primárně multiplayerová hra s tutoriálem pro jednoho hráče. Otázkou je, co z ní dokáže udělat komunita. Arma Reforger se prodává za 30 €. Cena zůstane stejná i po vydání plné verze.